Magic Box uvádí. Immortal. Horus zhýrá konopole, bůh nebes, jehož ostatní bohové za vzpouru odsoudili k smrti, má 7 dní na to, aby ještě jednou navštívil zemi lidí, zemi, kterou pomohl stvořit. Jen 7 dní, dobu jediného úderu božského srdce. A potom již nikdy víc. Avšak i bohové, než je zbaví nesmrtelnosti, se smrti bojí. Zeref aker, sefezem ser, amit nefer amu aset. Simut bat. Vím, že tam jsi.
jsem přijal 18 členů skupiny. Vzorky ze slzních kanálů. Dobře. Fajn. Bylo jich prý původně 19. Mám na starosti oddělení nanoimplantátů, ale hlavně se soustředíme na syntetickou pokožku. Takže se nezlobíš. Díky, že jsi mi to připomněla. Můžu si vzít dva? Ne. Jen jedno. No, možná se už nezlobíš, ale pořád si pěkně lakomej. Hele, neštvi mě. Nápodobně. Ta holka je nebezpečná. Musí mít v sobě něco silného. Podařilo se jí při selekci zničit jednoho strážce. Ano, když na něj dělali zátah. Proto mě taky zajímá. Ilegální medicína tě pořád přitahuje, co? Jde o odboj a to je rozdíl. Líbí se ti, že jo? Takže si ji beru. Potřebuju zásobu antibiotik, třeba starých, a mikrojehly. Hele, brzdi, kočičko. Chci podrobnou zprávu o všech analýzách, které provedeš. A ne, ať přijdeš s tím, že si ty výsledky ztratila. Dostaneš ji, ale tu složku chci. Profesor Lipič na operační sál. Profesor Lipič na operační sál. Jeho mámu léčí v eugenice. Čeká, až mu ji vrátí. Kolik ti je let? Tak pojď. Ale vy přece otevřeně obvinujete senátora Olguda, že manipuluje veřejným míněním. Domníváte se, že také zorganizoval tu záležitost s pyramidou, aby byl zvolen? Ne. Jeho vliv tak hluboko nesahá. Je zjevné, že ta pyramida je mimozemského původu. Stejně jako vetřelecká zóna v Central Parku. Nesouhlasím s názorem, že tato zóna je matečnou půdou nebezpečných mutantů. Tyto pověsti rozšiřuje Olgood a slouží zájmům eugeniky. Vědci bezpečně dokázali, že vetřelecká zóna je bránou k paralelním nebo mimozemským světům. Musíme už jednou přijmout fakt, že nejsme ve vesmíru sami. Ale ve svém programu neoslovujete voliče ničím konkrétním. Pouze svalujete veškerou vinu na odstupujícího senátora Olguda. Také hovořím o lékařské diktatuře, kterou Olgood uvalil na New York. Spolu s aktivní účastí eugeniky. Hovořím o razích, nezákonných experimentech, nepovolených krevních testech a odstraňování orgánů, o pohřešovaných lidech. Hovořím o Globu 1. Víte přece, co mám na mysli. Je to ta lednice, kterou používají šílení vědci, pracující pro eugeniku. Ale souhlasíte, že zde existuje bezpečnostní problém. Mám na mysli sérii vražd na úrovni 2. To je věc policie. A federální policii naprosto důvěřuji. To je ale mrcha. To je děsná mrcha. Je to mrcha, ale v politice se učí dost rychle. No, když to říkám. Je to děvka. Už toho bylo dost. Pokud jde o ty vraždy, kolik jich zatím nahlásili? 4. Kdo má na starosti ten případ? Inspektor Froup, specialista na abnormální jevy. Domnívá se, že je to práce sériového vraha. Froup se na nic nespecializuje. Zajímá ho jenom lov. A to od doby, co si na jeho obličeji pochutnal dajak. Je to prostě psychopat. Naprosto neovladatelný. Nesouhlasím, slečno Langová. Froup je dobrý policajt a taky je politicky neutrální. Neutrální? Nic neutrálního neexistuje. Existují jenom muži a ženy, lidi a mimozemštěni. Ty, co jsou integrovaný a ty zavržený. Celý tenhle ten skurvený vesmír je rozdělený. Už je jich 5 za necelých 48 hodin, to je určitě rekord. Stejný způsob provedení.
Jakoby tělo explodovalo zevnitř. Řekli mi, že tu máte svědka. Jo, tamhle stojí, čeká na vás. Jednotka 60, opakujte hlášení. Tak za hodinu v mý kanceláři. Sejdeme se ve Froubově kanceláři, jo? Není ti nic? Ne, ne, všechno v pořádku, budu tam. Vážně vám nic není. Jednotka 707 a 131 se přemístí na úroveň 5. Jednotka 707 a 131 se přemístí na úroveň 5. Dobrý večer. Co si dáte? Chce vědět, jestli nejsou nemocné. Na něco se tě ptal. Jsem v pohodě, díky. Všechny tvoje orgány? Vyměnil jsem si plíce, je to čínský model. Nejsou špatný, vypadají pěkně. A mám novej močovej měchýř, takže žádný problém. Fakt si nedáte panáka? Takže 6. Ne, 7. Ten svědek před barem. Svědek, kterýho jsem nikdy neviděl. Jo, přesně tak, ten obr, ten byl 7. A agent, co ho měl přivést, byl 6. Musí vám to připomínat Dajaky, tak chladnokrevně provedené vraždy. Jako by to byli oni. Dajaci už vymřeli. Vyhubili je přece po těch nepokojích před 30 lety, ne? Kromě toho, co dostal vás. Díky, Sandy. Držet to bohužel nebude, ale víc už pro vás udělat nemůžu. Varovala jsem vás. Zůstalo vám už jenom 35% původního metabolismu. Zbytek jste si nechala upravit nebo vyměnit? Mám smlouvu s eugenikou. Přesně to jsem si myslela. Řekněte kolegovi, že vás posílám já. Je to specialista na nanochirurgické zákroky. A neodkládejte to. Děkuju vám, paní doktorko. Omlouvám se, Jill. Ale zdá se, že všichni New Yorkčani zešíleli. Kde jsme to přestali? Ano. Výpadek vaší paměti. Říkala jsem si, co si to tak úpěnlivě nechcete pamatovat, že jste takhle zablokovaná. Zeptám se jinak. Na co chcete zapomenout? Nepamatuju si vůbec nic. V tom je přece rozdíl. Ale zjevně si vzpomínáte na to, že jste brala silné dávky potenciálně nebezpečné neidentifikované látky.
Máte u sebe aspoň trochu? Dává vám ji někdo na úrovni 3? V malé Paříži? Kde žijí nelidé? Co vůbec máte proti nelidem? Někteří z nich jsou slušní tvorové. Ano, třeba vy. Víte, že za 20 let praxe jsem neviděla pokusného králíka, jako jste vy. Nikdy jsem neviděla takové srdce, takové plíce a dělohu. Nikdy. Sestrojili vás tak, že to vypadá, jako by vám nebyly ani 3 měsíce. Možná právě na to chcete zapomenout. Nebo čím si nejste jistá? Kdy jste se dostala do New Yorku? A jak? Někteří obratlovci žijící na téhle planetě se zbavují kůže. U vás probíhá stejný proces. Mám pro vás nabídku. Pracujte pro mě. Provedu vám důkladnou lékařskou prohlídku. Odeberu nějaké vzorky, otestuju léky. Když mi budete důvěřovat, nemáte se už čeho bát. Budete žít naprosto legálně a důležité je, že vám seženu kartu. Mám smlouvu s hotelem Západní hysterie. Můžete tam bydlet. Jste největší tajemství přírody, s kterým jsem se setkala. Chytili mě přišťáře eugeniky, zastřelila jsem strážce. Mohlo to dopadnout dost zle. Zachránila mě jedna lidská doktorka. Nabídla mi práci a legální ubytování. Přijmi to. Bude se mnou dělat pokusy. Moje tělo je zřejmě jenom 3 měsíce staré. A moje orgány nejsou na správném místě. Nejsou na správném místě. A kdo určuje kritéria? Vidíš tu pyramidu? Máš dojem, že je na správném místě. A co já? Myslíš, že já jsem na správném místě? Jednu důležitou věc bys měla vědět. Tahle planeta mě odmítá, Jill. Její atmosféra, kyslík, spaluje mě to zaživa. Musím se o tebe postarat, než bude příliš pozdě. Stárnu, Jill. Jsem tu už spoustu staletí. Ničemu nerozumím. Ježiši Kriste, tohle je prázdný. Zůstaňte, kde
zde zákaz vstupu! Pyramida řádí sériovej vrah a teď ještě z nebe spadne kus vězení. Chce snad někdo zničit moji politickou kariéru, nebo co? Je to úplně jako v nějaký řecký tragédii, senátore. Všechny prvky do sebe nakonec zapadnou. Co tu vlastně děláte, inspektore Froube? Hledám tři svoje muže. Jsou nezvěstní. Zase ten váš sériovej vrah? Tentokrát zřejmě ne. Tady. Mám pro vás dárek. Co to je? To víte možná líp než já. Dejte mi to, překračujete svoje pravomoce. Toho, komu patří, jsem bohužel nenašel. Vzduchu, jak vilná žena. Musím být mrtvý. A
Vždyť já tě znám, ty jsi Horus Sejera Konopole, bůh nebes. Lichotíš mi, Nikopole, ty nebohý člověče. A Anubis určitě nebude daleko, strážce hrobek a bůh mrtvý. Jméno toho šakala už přede mnou nikdy nevyslovuji. Jen moje jméno jsem jenom já. Dobře, dobře. Moje noha. Kde mám nohu? Vidíš, nejsi mrtvý. Mrtví necítí bolest. A taky jim neteče krev. Já jsem živý. A teče ze mě krv jako z vola. Teď poslouchej, co ti pravím. Nebudu to dvakrát opakovat. Celé ty dva vaše pozemské dny jsem hledal vhodné tělo, a to z důvodů, do kterých lidem vůbec nic není. Potřebuju tělo, které by mě přijalo a sloužilo mi. A ty jsi zřejmě nejvhodnější. Před tebou jsem vyzkoušel 7 lidí a všechny jsem je odmítl. Ale ty, tvoje tělo je čisté. Přicházíš z minulosti. 30 let hibernace. Tvoje tělo mě neodmítne. Jsme kompatibilní. Jaký je vlastně rok? Kdo mě vysvobodil? Je rok 2095 po tom vašem Kristu. A byl jsi propuštěn čirou shodou okolností. Měli mě propustit v roce 2096. Dostal jsem se ven o rok dřív. Získal jsem rok. Ale přišel jsem onu do prdele. Na svou starou nohu zapomeň. Mám pro tebe úplně novou. Ano. Díky, že jste se ozval. To byl ten soudní lékař z Globu. No a? Identifikovali tu nohu. No a? Takže ta noha patří Nikopolovi. Skvěle. To asi nebude. Vždyť vážu nevím tunu. Ani se s ní nepohnu. Přesně tak. Beze mě se ani nepohneš. A mimochodem, odteď vlastně beze mě neuděláš skoro nic. Dobře, věřím, že nejsem mrtvý. Ale doufám, že se mi to všechno jenom zdá. Bože, ať je to špatný sen. Ať je to jenom špatný sen. Ty věříš v Boha? Ani tuhle jistotu už nemám. To chápu. Tak věř ve mně, Nikopole. A mám snad na vybranou? Bohužel ne. Tak a teď vstaň a choď. Trochu ti uvolním otěžení. Dávám ti trochu svobody. Chci, abys věděl, že zatím jde všechno skvěle. Tvoje tělo je velmi pohodlné a dobře mě snáší. A taky mi dost slušíš. Děláš si ze mě srandu. Jsi elegantní, slavný a navíc podvratný živel. Právě to se mi líbí. Zdá se, že stojíš v pozadí všech těch bojů, co tu bez tebe probíhaly. Což je na člověka dost slušný výkon. Bylo by to příliš, kdybych chtěl ještě o něco víc svobody. Ah,
Rád bych si sám vybral oblečení podle svobodné vůle. Jde mi o to, abys byl šťastný, Nikopole. Ty jedna svobodná vůle. Jak se vede doktorce Elmě Ternerové? Přímo skvěle. Vítejte v hotelu Západní hysterie, 39. patro, pokoj 12. Přítel doktorky Ternerové je i mým přítelem. To je pro mě. Díky. Jak se jmenuješ? Vili? Dobře. Budu ti říkat Vili. A ty mi říkej Jill. Teplota 44,2. Slinné žlázy a typické neznámé. Počet zubů 37. Nevýhradně ořezáky. Dentální kostky rozdílné od samců neznámé. Lícní prostor neznámý. Díky, Jill. Teď můžeš začít s potravinovým testem. Seznam, který stále narůstá. 8 obětí mužského pohlaví za necelých 72 hodin. Nový hrůzný rekord. A nyní nejnovější zpráva. Senátor Allgood oznámil, že bude ve své vzducholodi v době, kdy se delegace vědců a předních egyptologů opět pokusí navázat kontakt s obyvateli pyramidy. Už čtvrtý den je v Brooklynu velmi nízká atmosférická vlhkost. Ve vetřelecké zóně však nebyla zaznamenána žádná změna. Sněží a teplota se pohybuje okolo 23 stupňů pod nulou. Došlo ke 4 pokusům o vniknutí do zóny. Ani jeden z pachatelů nepřežil. K zemi! Utíkejte! K zemi! Všichni k zemi! Aber, Anubis. Aber.
Vy to nechápete? Nikopol je naživu. Možná není. Mám zprávy, že ho postřelil strážný a on potom spadl z výšky 100 metrů. Tělo ale nenašli. Chcete mi namluvit, že umí létat? Můžu vás odkázat na Huxleyho, je to Froubova pravá ruka. Má na starost... To stačí, Jonasy, díky. Nech nás o samotě. Jasně, koukej mazat, vypadni. On všechno ví. Já vím, že on všechno ví. Jeho úžasná paměť je plná důkazů, které se týkají finančních operací tvého zesnulého otce a jeho nezákonných pokusů s mimozemským obyvatelstvem. To by eugenice mohlo způsobit dost vážné problémy, vím o tom. Zatím jsme tu měli jenom Nikopolova ducha. A teď je tu i Nikopol. Živý, z masa a kostí. Z globu se ještě nikdo nikdy nevrátil. Ale on ano. Proč jste ho vlastně před 30 lety nenechali popravit? Zešílela jsi? No zešílela jsi? Udělat z něj hrdinu, mučeníka tý jejich mizerný revoluce, to bys chtěla? Nepokoje, atentáty? Je to poslední prototyp verze Lovec. Je rychlý, dravý a naprosto nelegální. Bude rychlejší než Froub a jeho muži. Seš si jistá? Ne, ale je to jediné řešení. I když je tu ještě ten tvůj chráněnec. Ne, toho ne. Nejdřív zkusíme tohle. Pojďte dál. Jdete brzy. Nesmíme ztrácet čas. Je připravený? Už jste ho zaktivovali? Ne. Budu potřebovat ještě hodinu. Chtěl jsem se ubezpečit, že ho opravdu chcete. To chci. Dobře. Co je to? Stalo se něco? Ale nic, co by stálo za řeč. Nic. Máš rád ženy? Ženy? Ženy. To nejkrásnější a nejdůležitější, co jsem na téhle planetě stvořil. Tvoje vyprávění nedává moc smysl. Hledáš dívku, která má modrý vlasy, jasně bílou kůži. O co vlastně jde? A jak víš, že sem přijde? Vím to, jako jsem věděl, že ji najdu na planetě Zemi. Tady v New Yorku. Intuice, Nikopole. Božská intuice. Co je na ní tak zvláštního, že vyvolává takový plýtvání talentem? Je to Miss Universe? Nebo co? Nemyslíš si snad, že jsem podnikl takovou cestu jenom kvůli obyčejnému smrtelníkovi? Teď už toho o vás vím víc. Proč to všechno pro mě děláte? Je to něco jako politický boj. Hlásím se k duchu Nikopola. A kromě toho mě váš případ zajímá. Já myslím, že se vám líbím. Nemyslela jste teď právě na to? Dá se to tak říct. Jak jste to uhodla? Dokážete taky číst myšlenky? Dá se to tak říct. Ano, líbíte se mi a cítím, že jsme si blízko, ať už jste kdokoliv. Mutant nebo něco jiného. I když mě začínáte děsit. Provedeme malý experiment. Vyzkoušíme si tu vaši schopnost. Budu si myslet nějakou otázku a vy mi na ní odpovíte. Připravená? Ano. Už jsem se vás zeptala. Chcete vědět, jestli jsem začala testovat jídlo, které jste mi předepsala? Jestli jsem udělala testy a všechno si zaznamenala? Odpověď zní ano. Udělala jsem všechno, co jsem měla a všechno mi strašně chutnalo. Jsem prostě pokusný králík. Ochutnala jste všechno? Ano, všechno jsem snědla. To jste snědla všechno najednou?
v předepsaném množství? Všechno jsem vážila. Jenom jsem pár receptů změnila. Neměla jsem čím vařit, tak jsem snědla tu rybu syrovou. Myslím toho polorejnoka. A jehně taky. Jde to skvěle dohromady. Kolikrát denně jíte? Dvakrát za týden. Tahle není špatná. To si piš, ty idiote. To je totiž ona. Johnny. Pojď, Jill, pojď. Budeš můj poslední a nejkrásnější vetřelec. Dobře mě poslouchej. Po 4000 pozemských let jsem uváděl lidi do všech koutů galaxie. Lidi zbavené domova kvůli vrtochům vesmíru. To jsi přesně ty, Jill. Nikdy nebudu znát tvůj původ. Objevila ses v srdci zóny, tam jsem se o tebe začal starat. Ty modré pilulky zabraňují, aby se ti zjevovala minulost a nechávají na tebe útočit přítomnost. Tvoje proměna je téměř u konce. Od nynějška je tvé místo na téhle planetě. A co ty? Ty tu nezůstaneš. Já jsem jen převaděč. Jsem na konci svého cyklu. Už sním o prázdnotě. Bojím se. A čeho? Že budu člověkem. Řekni mi něco o té své práci s doktorkou Elmou Turnerovou. Koupím vám něco k pití. Nemyslíte, že už mám dost? No, nevidím tu žádný koňak nebo saké, tekilu, slivovici. Nevadí vám, že pracuji? Tak, třeba nalejte vodku. Tarkovskou, prosím. Líbí se mi vaše vlasy. Jsou moc pěkný. Skvěle se hodí k vaší bílý pleti. To je nějaký nový trend v make-upu? Trochu ve stylu kabuki? Určitě jste herečka. Nejspíš ode mě něco očekáváte. Odpověď zní ne. Budeš potřebovat někoho, kdo tě odveze domů. Proč si to myslíte? Nemáš jinou volbu. Jednu na cestu.
Tohle se mi líbí. A co má, mladá dáma? Budeme spolu dobře vycházet. Je důležité mít stejný vkus. Ne. Máme na práci důležitější věci, než se prát. Adresa. Hotel Západní hysterie. Jste inspektor John Emerson Huxley a v mozku máte černou schránku. Prosím, dejte mi ji. Nebo se tam budu muset dostat a vzít si ji. Hoděj k vaší. Bílý pleť. Vlastně nemám kam jít. Z jaké úrovně jste přišel? Jsem mimo všechny úrovně. Tohle je úroveň 2. A v hotelu je plno. V hotelu možná. V tvojí posteli, ale ne. Dáma má přednost.
Kontrola, slečno. Vaše doklady. Jaké doklady? No, vaši kartu přece. Děkuji, slečno. Máte nějaké zbraně? Výbušniny? Dopustila jste se někdy násilí? Nesnáším násilí. Je to tu pohodlné? Ano, jistě. Ano, nesnáším násilí, ale moc ráda se hladím ptačími pírky. Nejradši mám černé. Není to tu trochu malé? Vy nemáte koupelnu? Ne, nechci koupelnu. Rozhodla jsem se, že už se nikdy neumyji. Nikdy. Kdo jsi? Tohle je moje koupelna. Co děláš v mý koupelně? Řekni, co jsi zač. Včera jsme si spolu dali panáka. Ty jsi jich měla víc. Není divu, že si nic nepamatuješ. Alkohol na mě nepůsobí. Co se to tu děje? Co ty dveře? Před chvílí tu ještě nebyly. To jsi udělal ty? Já nejsem Tesis. Dávej bacha, může to klidně vystřelit samo. Stichni, ty lidské tvore! No. Co se stalo včera? Co jsi to dělal s mým tělem? No co? Co jsem dělal s tvým tělem? Měli jsme pohlavní styk, ty a já. No, možná nás ale přitom bylo víc. Co to jako znamená pohlavní styk? Včera v noci se občas zdálo, že to víš až moc dobře. Řeknu ti. A teda mohl bych ti říct pravdu. Jakou pravdu? Ty mizerná božská stvůro, k čemu jsi mě to donutil? Jdi do hajzlu. Na co čekáme? Až nám odpoví na mé otázky. Mluvit už nemůže. Ale možná dáme ty poslední události dohromady z jeho podvědomí. Dá se ještě opravit. Můžu ho léčit. Byl to Dajak? Ale ne pravý. Replika Dajaka. Humanizovaný. Pod jeho nehty jsme našli stopy syntetické rudé pokožky se znakem eugeniky. Teď odejděte. Znásilnění. Znásilnění? Přinutil jsi mě jí znásilnit. Ale ona souhlasila.
My bohové máme určité tělesné choutky, chápeš? Už několik tisíc let to dokazujeme víc než názorně. Ty jsi ale pěkný hajzl. Myslíš si, že ti všechno patří? Mí tělo, tělo ty holky, ty další, který jsi zavraždil. No tak to příště uděláme podle tebe, když myslíš. Jaký příště? Jak podle mě? No až se s ní zase budeme milovat. Musíme se s ní milovat znovu, s tou mladou dámou. V žádném případě. Tobě se nelíbí? Už se prostě nebudu dělit o svoje tělo. Je ti to jasný? Ani kvůli šoustání, ani kvůli ničemu jinému. Tím to prostě hasne. Ty si půjdeš po svých. Nikopole, ty mluvíš, jako bys měl na vybranou. Můžeš chodit úplně normálně, ale jen pokud budu chtít. A pokud nebudu chtít. Tak na to nezapomeň. Seru na tebe. Fajn, ale budeme to s ní dělat ještě jednou. Dokážete ho popsat? Dost průměrný. Jestli si ho dobře pamatuju. Vypadal jako člověk. A co jeho penis? Vypadal lidsky? Měla už jste podobný vztah předtím? Vztah? Mm-hmm. Lidský? Společenský? Sexuální. Pohlavní styk. Myslím, že jste to zažila, ale nepamatujete si to. Ty léky, ty pilulky, nevím, kdo vás léčí, ale ukazuje se, že dokonce i vaše orgány se dostávají na správné místo. Děkuju vám za důvěru, Jill. Důvěřuju Johnovi. Jenom Johnovi. Chcete si mě vyzkoušet? Je to tak? To je on. Poznávám ho. A to je ta holka. To jediné nám po ní zbylo. Vzorky jejich slz. To by mělo stačit. Tenhle druh dojaka má 500krát lepší čichové schopnosti než my. Je to moje oblíbená pojízdná molekulární laboratoř. Skutečný lovec. Springer.
Pyšnej, že jsem tě našel. Musíš mi říct, kde najdu toho, co je s tebou. Vůbec nevím, o kom mluvíš. Radši by si směla vzpomenout, o kom mluvíš. Jill zažila dost náročné chvíle. Musím jí je vymazat z paměti. Je třeba jí chránit a milovat ji. Musíme jí oplodnit. Tak o to jde. Můžu se na tebe spolehnout, Nikopole? Věděl jsem, že ano. Ďábla po boku, pořád vím, že to je. Jak nehmatatelný vzduch kolem mě plouží. Polikám, dýchám ho, plíce mi spaluje. Plní mě vinou, pro něho touží. Jsi pořád tady? To vážně nemáš kam jít? Ne, opravdu nemám na vybranou. Mám jenom tebe. Cítíš se dobře? A neměla bych? Prala ses? Nevím. Mám výpadek paměti. Možná, že jsi mě uhodil ty. Proč jsi strávil 30 let v hibernaci? Bál ses zestárnout? Jak to víš? Umím trochu číst myšlenky. Ale těm tvým vůbec nerozumím. Vím, že jsi mě včera v noci znásilnil. Ale v tvé hlavě ta vzpomínka není.
Abych řekl pravdu, ani já tomu moc nerozumím. Co to zkusit znovu? Třeba to pochopíme. Dlužíš mi to. Odsoudili mě k hibernaci, že jsem chránil lidi, jako seš ty. Nikdo není jako já. Na to se zvyknu. Tak, co čteš v mý hlavě teď? Dobře, koupím ti něco k pití. Dal bych si láhev Bordeaux, už dávno jsem. O tom jsem nikdy neslyšel. Cestoval jsi v prostoru a čase. Jsi chladnější než led a moc ti to sluší. Kdo jsi? Myslím, že se ti líbím. Co to se mnou děláš? Se mnou? Kdo jsi? Jsem zmatená. Nic si nepamatuju. Nic si nepamatuju. Jsem pokusný králík, lidská žena. Říkej mi, Jill. Něco ode mě chceš. Odpověď zní ne. Odpověď zní ne. Odpověď zní ne. To je studený. Promiň, to je moje noha. Měl jsem ti to říct. Je trošku ledová, to víš. Krve v ní zrovna moc neteče. Byla by škoda, kdyby nás pár stupňů Celsia přerušilo. Promiň, Jill. Promiň. Uklidni se, Jill. Uklidni se. Sfezem snifer Anubis. Sfezeref. Zákaz vstupu do zóny. Nebezpečí smrti. Zákaz vstupu do zóny. Nebezpečí smrti. Zákaz vstupu do zóny. Nebezpečí smrti. Se za mnou zavře a zmizí společně se mnou. Objeví se znovu někde jinde. Přijdou další převaděči, ale ty budeš poslední bytostí, která ji využije. Johne. Ano. Nikoho jsem potkala. To je dobře. Tvůj život pozemštěna právě začal. Budeš se setkávat s lidmi, cítit touhu, budeš zamilovaná. To je jeden z nejkrásnějších pocitů, které tu můžeš zažít. Ale já miluju jen tebe. Zdejší láska je velmi odlišná. Co mám dělat? Zkus plakat. Kdykoliv pocítíš tu potřebu, musíš plakat. Kde je? Tak sakra, kde je? Už jsem ti to říkal, šla se projít. Musíš ji pochopit. Ale máš pravdu, Niko, polechápu, že mi chceš ublížit, i když já vůbec nic necítím. Uhoď mě ještě jednou a pořádně. Stojíš za hovno. A to je cigla taky. A ty tvoje hnusný, boský, násilnický ambice stojí za hovno.
Jsi pytel sraček, hore. Bohužel od člověka taková slova nemají příliš velkou váhu. Ty tu dívku ničíš. Ničíš Jill. Ničíš něco opravdu krásného. To, co miluješ, nezničíš. Neměl jsi pouštět. Ona se vrátí. Ještě se s ní musíme milovat. Ještě to neskončilo. Jasně. Oplodnění. Na tuhle drobnost jsem málem zapomněl. Proč se s tím tak vlastně posedlej? Moje posedlost souvisí s tím, že mám hrozně málo času. To tě teda fakt lituju. Jsem doktorka Turnerová a hledám tu jednu svoji pacientku. Tady už dlouho nikdo žádnou léčbu nevyhledává. Jmenuje se Jill. Tvrdila mi, že sem chodí dost často. Určitě ji znáte. Má bílou kůži, modré vlasy. Já žádný lidský tvory neznám. Teda myslím osobně. Ona není úplně člověk. Co o tom víte? Vy jste určitě John. A vy jste určitě Elma Turnerová. Musím jí něco říct. Je to pro ně důležité. Jsem rád, že vás poznávám. Musím se s ní setkat. Nemyslím, že to bude nutné. Všechno teď probíhá na úplně jiné úrovni. Co tím myslíte? Kde je teď? Aspoň mi řekněte, jestli je v pořádku. Bílá pleť, modré vlasy, zajímavé. Dovolte, abych se vám představil. Inspektor Frau. To jsi kvůli tomu napudroval obličej? Dej mi laskavě pokoj. Ach, příteli. Můj drahý příteli. Hodně dlouho. Já vím. Pořád v tobě cítím to napětí. To sebevědomí. Jako před 5 lety. Když ses bez mýho svolení dostal ven. A kousnul sis do inspektora Frouba. Pamatuješ? Jídla se všichni nuvaja. Ano. Ochutnej tohle. Najdi ho a zlikviduj zbytek. Ještě žiješ? Já vím. Je dost těžký jednat s rozdvojenou osobností. Ale já jsem ten hlavní, pokud se neprokáže opak. Teď jsi sám? On odešel? Ten násilník, co žije v tvém těle a nutí mě s tebou k pohlavnímu styku? Myslím, že jo, ale jistý si tím nejsem. I když vlastně nevím. Bylo zrovna moc chytré. Ten smutek barvu mých slz už z lidský kůže nikdo nesmí. Je mi smutno. Za tebe. Měla jsem tě zastřelit při prvním setkání. Můžeš to udělat. Thank you.
Nekopol. Díky. Spí. Takové ženy, jako je ona, jsou vzácné. Velmi vzácné. V celém vesmíru je jich jenom pár. Nikdo neví, proč se v jednotlivých světech vůbec objevují. Sami nevědí, kdo vlastně jsou. Netuší, jakou mají moc. Jakou moc? Tu největší ze všech. Moc rozmnožovat se z bohy. Už to chápu. Já jsem prostě jenom prázdná slupka. Prostředek, který dopraví božský semeno. Tohle můj názor na tebe nezmění, hore. Já nikam jít nechci. Jonas mě zastoupí. Přece mě nepotopíš, Kyle. Nechceš mi snad dokázat to, co už o tobě dávno vím. Je to jenom tvoje chyba. To ty jsi mě do toho zatáhla. Na to jsi přišel až teď? Huh? No jasně, Kyle. Ty jsi jenom pěšec a já jsem hráč. Jo, ale já mám pro tebe jednu novinku, ty jedna malá mrcho. Ty jsi taky obyčejný pěšec. Pěšec eugeniky. No kdo je eugenika? No co, kdo? Tak v tomhle máš pravdu. Jenže já jsem vyšší pěšec a ty ten nižší. Chápeš? Takže teď hni tou svojí tlustou prdelí, nasoukej se do obleku XXXL a pěkně si odříkej modlitbičku, aby tvůj dajak našel tvýho Nikopola. A pak se seber a jdi vyjednávat se starověkým Egyptem. Tak hni sebou. Zapomněl bys na mě, kdybys musel. Co je tohleto za otázku? Ne, vážně. Kdybys neměl na vybranou, mohl bys na mě zapomenout? Ne. Víš, já možná zapomenu. Proti své vůli. I když nechci. Co tím chceš říct? Stane se mi něco, co prostě nebudu moct ovládnout. Tohle už jsem zažil. Ale já dokážu ovládat budoucnost za dva. Nejmíň za dva. Ty přímo hýříš sebejistotou. Je to tak znát? Jenže, když říkáš dva, koho tím myslíš? Myslíš na sebe a na mě, nebo na sebe a na něj? Na toho uvnitř tvýho těla. Na toho násilníka. Myslím na nás. A nebude žárlit. Třeba teď například. Já vím, že tu je. Je mezi námi. Cítím ho tady. Ten násilník ti vzkazuje, že už to nikdy neudělá. Když tě líbám, líbám i jeho. A užíval jsi to, když mě znásilňoval. Vždycky tak pomalý, inspektore. Na co čekáte? Na jednoho známého. Podezřelé vozidlo právě přijelo 49. ulici a Madison na druhé sekci. Pohotovost pro všechny hlídky. Opakuji. Pohotovost pro všechny hlídky. Ztrácí mi drahocenný čas, inspektore. Jill hrozí nebezpečí. Opatrně. Motor má vyšší výkon. Jakoby.
Neutečeme jim. Zastavte palbu! Nesmí vám uniknout! Je tu nějaký smrtelný? Myslím někdo, kdo může zemřít násilnou smrtí? No, já se tak trochu jako smrtelník cítím. Myslím, že nemáte důvod. Pane... Mé jméno je Horus. Co se děje? Kde je pyramida? A kam zmizel senátor? Jsme tady. Tak pojď. Jsme tady, Jill. Nastal čas. Jsme v samém srdci zóny. V centru smrti. Johnny. Přišel tvůj čas. Tahle červená pilulka je poslední fází tvé léčby. Stane se z tebe na dobro člověk. Lidská žena. Lidská žena. Nebudu si nic pamatovat. Nikoho. Začneš si psát úplně nový příběh. Spolkni to. Prázdnota, Jill. Ach, ta prázdnota. Zapomeň na mě. Zapomeň. Johnny. Vězíš. Potřebuju tě. Hned.
Esabnika gonipa. Ipsaven la maju erad. Ait. Sutenbat, Akhetzemut. Sutenbat. Nikopole, byl jsi pro mě víc než jen tělem. Chtěl bych se ti ještě nějak odvděčit, ale... Ale tvůj čas už vypršel. Upřímně doufám, že tvůj lidský život je šťastný. Už nebudeš cítit tíhu té nohy. Uvidíš. Navždycky už v tobě zůstane trochu mého já. Nevím, jak tomu mám rozumět. Vždycky ti budu nablízku, Jill. Vždycky. Vždycky. My se známe. Xenubad. Efu unut zau. Gru nevopa. Besnu set. Setekau paniter. Setefau. Sériové číslo N7. Jste zatčen pro pokus o útěk. Z vašeho trestu vám zbývá ještě rok. Promiňte. On tam přece byl taky. Kdo? Ten zabiják. Určitě toho o něm hodně víte. Jo, je to přítel. Jak vraždí? Dal bych nevím co za to, abych se to dozvěděl. Jill! A New Yorkské úřady oznámily, že vetřeleckou zónu v Central Parku otvírají pro veřejnost. Odpočiňte si, jsou vyhlášeny nové prázdniny. A vy, kteří ještě umíte číst, nezapomeňte na příběh Nikopolova ducha od muže z minulosti samotného Nikopola. Jde o podvratnou kultovní knihu. A mimochodem díky za knihu. Přečetla jsem ji jedním dechem. A co ona? Myslíte ji? Ano, ji. Máte rád Paříž? Omlouvám se. Je hrozně drzý. Nezranil vás? Ne, vůbec ne. Je úžasný. Dokonalý. O, promiňte. Já jsem Jill. Já jsem Nikopo. Jak se vám líbí tahle planeta? Má svoje kouzlo. Tvé oči zelené jsou však nade všechny jedy a drogy, které znám.
Tůni, v níž se má roztřesená duše obrácená vidí. Houf mých snů se napít jde z těch tvých hořkých jam. Ale to všecko není nic oproti tvé slině, Jill. Slině, jež mou duši zžírá a v závrati a bez milosti vrhájí. Celou zemdlelou tam dolů do temnot podsvětí. V českém znění Michal Dlouhý, Jitka Ješková, Libor Hruška, Jiří Švarc, Ilona Svobodová, Marek Libert, Pavel Vondra, Svatopluk Šuler, Jiří Hromada, Pavel Šrom, Miriam Chytilová, Ivana Milbachová, Miloslav Študent, Vladimír Kudla, Ivo Novák, Bohdan Tůma, Stanislava Jachnická, Ivan Jiřík a další. Překlad Petr Fantis. Zvuk Tomáš Říha. Vedoucí výroby Jaroslav Richter. Produkce Stanislav Všolek. Dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Pro Magic Box české znění vyrobilo AV Studio Praha 2005.
Mais tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts. Là que mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. But all that is not worth the prodigy of your saliva, Jim. Bites my soul. This is intense, swirls the dark, remorseless.